Megapixel. www.megapixel.cz. Dobrý den, mé jméno je Martin Hájek a pracuji ve společnosti Megapixel jako komunitní specialista. V našem dnešním videu si povíme něco o velice populárním tématu, a sice jak vybrat svůj digitální fotoaparát. Takže, jaký fotoaparát vlastně mám vybrat? Zapeklitá otázka, že? Pravděpodobně vás nepřekvapí, že zde u nás v Megapixelu patří právě tento dotaz mezi jeden z vůbec nejčastějších. Otázka jako taková tolik složitá není, ale je třeba ptát se správně. Což znamená za prvé, musíme si uvědomit, nač vlastně fotoaparát potřebujeme, respektive co s ním chceme fotografovat, a za druhé, jaké jsou naše nároky na výslednou kvalitu fotografií. Podle toho poté můžeme sáhnout po konkrétním typu fotoaparátu. Možností je dnes již opravdu mnoho. Od jednoduchých, nenáročných, automatických kompaktů, kompaktních fotoaparátů, přes samozřejmě čím dál lepší, chytřejší mobilní telefony, respektive smartfony, takzvané chytré telefony. Dále zde máme například dnes velice populární bez zrcadlovky neboli systémové kompakty s výměnými objektivy. Samozřejmě digitální zrcadlovky. No a končíme, nebo nekončíme, ale pak je to taková poměrně úzká skupina. Outdoorové, takzvané outdoorové fotoaparáty, případně akční outdoorové videokamerky. A taková třešnička na dortu, takzvaný Instax fotoaparát. Pojďme se na to všechno podívat blíže. Chci fotit a nechci fotografii vůbec nějak řešit. Chci prostě mít hotovou fotku na kartě, kterou můžu poslat rovnou do tisku nebo dát na internet. Kompaktní fotoaparát. Ideální řešení pro všechny, kdo chtějí pouze zapnout a mačkat spoušť, neboli fotit. Dále nechtějí fotku nijak řešit. Nechtějí se příliš zabývat s nastavením, s expozicí, s manuálním ostřením, s manuálním vyvažováním bílé barvy a tak dále. Tento typ fotoaparátu je opravdu velice efektivní, současně i velice malý, lehký, relativně levný. Ideální uplatnění například pro maminky, babičky, co chtějí vyfotit své děti, vnoučata, případně fotografie na dovolené. Do kapsy, do kabelky, ideální věc. Chci fotit, ale výsledek mít současně možnost okamžitě odeslat. Ať už na sociální sítě, případně přes e-mail, anebo umístit na své webové stránky. Zkrátka mobilní fotografie se vším všudy. Další možností, čím fotografovat, jsou takzvané chytré telefony, neboli smartfony, jednoduše mobilní telefony, které vedle své primární funkce, to znamená telefonování, umožňují mimo jiné také fotografovat, případně i natáčet videa ve vysokém rozlišení. Možnosti dnešních chytrých telefonů jsou takové, že už si v ničem nezadají s kompaktními fotoaparáty a i s některými základními zrcadlovkami a bez zrcadlovkami. Obrovskou výhodou mobilní fotografie nebo chytrých mobilních telefonů je, že máte k dispozici i připojení na internet, takže můžete své snímky i hned sdílet prostřednictvím sociálních sítí například, nebo posílat přes e-mail, nebo je dát zkrátka na svoje stránky například. Další nezanedbatelná výhoda je ve faktu, že chytrý telefon můžete velice jednoduše spárovat s vaším počítačem nebo notebookem a máte tak veškerá data, včetně fotografií i videí, zálohována. Co se týče mobilních telefonů, chytrých telefonů, jsou k dispozici pro tři nejběžněji používané platformy, tedy jak pro Android, viz tento Samsung Galaxy S6, tak i pro iOS, viz populární iPhony od společnosti Apple,
ale taky pro platformu Windows, například Nokia. Chci fotit, výsledek mít plně pod kontrolou a ovlivňovat nastavení, jak expozici, tak ostření a podobně. Zároveň vše jen v té nejvyšší možné kvalitě. Digitální zrcadlovka, zkráceně DSLR. Jedná se o vysoce pokročilý typ fotoaparátu, umožňující množství manuálních nastavení od expozice přes ostření po barvy, případně i obrazové formáty a zpracování fotky. Na druhou stranu i tento fotoaparát lze přepnout do režimu plně automatického. To znamená, že v tomto režimu bude pracovat sám, podobně jako například zmíněné digitální kompakty nebo chytré telefony. Na druhou stranu zrcadlovka je určena pro všechny, kteří chtějí mít výsledek, to znamená fotografii, plně pod kontrolou. Od již zmíněného nastavení expozičních parametrů ISO, slona, čas, až třeba po kompozici, hloubku ostrosti, perspektivu a podobně. Což současně představuje další obrovskou výhodu, možnost výměny objektivů, kde poté v podstatě nejste limitováni vůbec ničím. Chci tu nejvyšší kvalitu, výsledek mít pod kontrolou, ale současně se nechci tahat s velkou a těžkou digitální zrcadlovkou a několika rozměrnými objektivy. Požaduji prostě vysoký výkon v kompaktním balení. Takzvané systémové kompakty, neboli kompakty s výměnými objektivy bez zrcadlovky, anglicky mirrorless systém. Jedná se o fenomén posledních pár let, velice zajímavé řešení, které spojuje výhody digitálních zrcadlovek a kompaktních fotoaparátů. To znamená vysoký výkon, široké možnosti ovládání a nastavení, ovšem v malém kompaktním těle, v malém provedení. Výhody jsou zřejmé. Dostanete naprosto stejnou kvalitu jako u zrcadlovek, to znamená u té pomyslné nejvyšší řady digitálních fotoaparátů, ale to vše je ve velice malém kompaktním balení. Vedle toho bez zrcadlovky disponují množstvím výhod, jako například výklopným displejem, dotykovým displejem, stabilizátorem obrazu již zabudovaným, pokročilými funkcemi videa, včetně třeba 4K videa. Na druhou stranu postrádají optický průhledový hledáček, který mají právě digitální zrcadlovky. Ale zase díky absenci hledáčku bylo možné špičkovou kvalitu, špičkovou techniku vtěsnat do takto malého těla. Jinak kvalita fotografií je naprosto srovnatelná s již zmíněnými zrcadlovkami. Výměna objektivů probíhá úplně stejně jako u zrcadlovek. Otočíme, vyndáme, vyměníme. Vynikající řešení pak, když chcete tu nejvyšší kvalitu, ale zároveň se nechcete tahat s fotobatohem plným objektivů, těl a dalšího příslušenství. Jsem sportovně založený fotograf a potřebuju fotoaparát, případně kameru, které vydrží absolutně vše. A budou fungovat, ať jsou ve vzduchu, nebo pod vodou, nebo pod zemí, nebo na autě, na motorce. Zkrátka, vždy připraveni, vždy funkční. Takzvané outdoorové digitální fotoaparáty a nebo outdoorové akční videokamery. Obojí je určeno pro aktivně založené uživatele, pro sportovce, anebo obecně pro všechny, kteří se vyžívají, řekněme, v extrémních sportech anebo v situacích, kde by mohl obyčejný fotoaparát utrpět újmu. Jedná se o modely, které jsou utěsněné jak proti vodě, tak i proti prachu a odolávají samozřejmě též nárazu. Můžete vidět vy tady fotoaparát Olympus, který je už na první pohled velice robustní, bytelný, něco vydrží, stejně tak jako tato kamerka,
akční outdoorová kamerka Lamax, která už má vlastní vodě odolné nárazu, odolné pouzdro, díky němuž vydrží jak ve vodě, tak i přežije nějaký ten pád. Současně jsou tyto kamery velice populární, oblíbené kamery, vybaveny speciálními držáky a k dispozici je široké množství různých úchytů, držáků, stabilizátorů, umožňujících předělat kameru například na kolo, na motorku, na auto, anebo na helmu. Chci prostě cvaknout a mít i hned v ruce hotový produkt. Tak trochu retro, tak trochu výstřední, ale rozhodně velice stylové. No a na závěr tu máme takovou lahůdku nebo zajímavost, takzvaný Instax nebo instantní fotografie. Jedná se vlastně o klasický fotoaparát, kam umístíte film, světlocitlivý materiál a pořizujete fotografie standardní klasickou cestou. Velice příjemná věc, například na různé párty, oslavy, případně ale i na dovolenou a všude, kde chcete své zážitky okamžitě ukazovat přátelům a mít skutečně v ruce fyzicky fotografii. Takže to je Instax. Velice důležitou součástí dnešní digitální fotografie je samozřejmě příslušenství. Příslušenství nám poměrně významně rozšiřuje možnosti samotné techniky nebo samotných fotoaparátů. V dnešní době máme na trhu velice širokou nabídku příslušenství na všechny typy digitálních fotoaparátů, chytré telefony a akční kamerky samozřejmě nevýjímaje. Máme zde například pouzdra, malá pouzdra, větší i velká pouzdra, viz toto příklad pouzdro na kompaktní fotoaparát, které si snadno uchytíme na opasek, různá poutka na kompaktní fotoaparáty, paměťové karty, samozřejmě na všechny typy fotoaparátů, včetně chytrých telefonů, nabíječky, akumulátory, nebo třeba populární selfie tyč. Tato je mimochodem univerzální, lze ji použít jak na chytré telefony, tak na kompakty, ale i na akční kamerky. Na chytré telefony můžeme použít například takovýto podobný kryt, tento je multifunkční, lze k němu mimo jiné přidělat přídavné objektivy na mobilní chytré telefony. Dále zde je velice sofistikovaný elektronický stabilizátor na chytrý telefon, skvělá věc pro profesionálně vyhlížející videa i fotografie. No a pak samozřejmě klasické příslušenství, jako jsou stativy, vy tady to je maličkatý stativ Gorilla Pet, velice oblíbený, a nebo potom už větší stativy, určené spíše pro větší, těžší fotoaparáty. A samozřejmě, když už se dostáváme k zrcadlovkám a bez zrcadlovkám, tak pochopitelně v nabídce je spousta různých objektivů. Vy například zde objektiv pro digitální zrcadlovku, širokouhlý objektiv 10 až 18, anebo tady skvělý teleobjektiv 70 až 300 pro bez zrcadlovku, konkrétně zde pro Nikon J5. No a potom samozřejmě tady máme i větší, rozměrnější brašny, tady například brašna buď to pro bezzrcadlovku, případně i menší zrcadlovku, anebo potom už opravdu pořádný fotobatoh, kam už se vám pohodlně vejde jedno velké tělo digitální zrcadlovky, případně i další fotoaparát záložní a 4-5 objektivů, externí, blesk, stativ a tak dále. Takže jak vidíte, nabídka příslušenství je opravdu široká, vybere si skutečně každý. Faktem je, že samotným nákupem fotoaparátu to nekončí, ale naopak začíná. U nás v Megapixelu si toto velice dobře uvědomujeme a budeme velice rádi, bude nám ctí, pakliže budeme moci
být s vámi a podpořit vás plně ve vaší fotografické tvorbě. Co tím mám na mysli? Samozřejmě další velice zajímavé a praktické služby, jako například fotografické kurzy. Máme širokou nabídku jak tematických, tak i začátečnických, případně pokročilých fotografických kurzů. A mimochodem, důležité upozornění, ke každému novému zakoupenému fotoaparátu dostáváte i kurz zdarma. A to se vyplatí. Za druhé, jsou to tiskové služby. Pakliže chcete vaše fotografie tisknout, což je jedině správně, protože pouze fotografie na papíru je skutečnou fotografií, tak pakliže chcete vytisknout, přijďte k nám. Vytiskneme vám cokoliv od malých formátů do rodinného alba až po velké metrové fotoobrazy. Za třetí, je to možnost nákupu na splátky a na protiúčet, taky velice skvělá věc, kterou spousta lidí ráda využije. Za čtvrté, je to galerie. Součástí našeho webu je galerie, kam můžete přidávat své fotografie, komentovat, lajkovat, prohlížet si. A samozřejmě můžete si založit i svůj vlastní profil. Ať už profil bezplatný, a nebo profil spoplatněný. Jehož součástí je dokonce i vlastní stránky pod vlastní doménou, což je taky super věc. No a potom jsou to samozřejmě další služby, jako například pronájem ateliéru, čištění senzorů a tak dále a tak dále. Pro více informací navštivte naše webové stránky www.megapixel.cz. Tak co říkáte? Vybrali jste si? Pokud přesto stále ještě tápete nebo nejste zcela rozhodnuti, navštivte nás, ideálně přímo osobně, v některé z našich prodejen. Máme prodejny v Praze, v Brně i Ostravě, a nebo prostřednictvím našeho webu, případně i prostřednictvím poradny, například na facebookových stránkách. Naši odborní prodejci a kolegové vám velice rádi pomohou, vysvětlí, poradí. Naschle u dalšího videa. Megapixel. www.megapixel.cz